No dneska remízový utkání, i když v závěru jsme měli 2-3 šance rozhodnout to utkání na svoji stranu, nepodařilo se, ale zase jsem spokojený s výkonem, hráli jsme aktivně venku dneska, kluci makali, zase se k nám, malinko se k nám nepřiklonilo to štěstíčko, aby protože body potřebujeme, takže jsme chtěli tady uspět víc než jedním bodem, ale šli jsme tomu naproti, bohužel dneska nezadařilo se, ale z nasazení, dodržování taktiky, co jsme si řekli, bylo dneska plněný do maxima, přineslo nám to aspoň ten bod. Vzhledem k situaci, jaký jsme byli, že pořád se spekuluje o tom, kolik půjde dolů, týmu nepůjde a vyrovnat ty tabulky, to byl pro nás stěžení zápas doma poslední. A takže vlastně měli jsme to v hlavách, k tomu ještě se nám nabalil v týdnu zranění, takže nás bylo víceméně 12-13. A Viktorka Žižkov, těžký soupeř, mladý kluci, běhaví k tomu tohle počasí, takže s bodem jsme spokojení, měli jsme pasáž 25 minut, kdy myslím, že jsme měli víc hry, dali jsme góla, pak jsme zase měli hluchý místo 10 minut, kdy jsme si říkali o góla, ten bohužel přišel. No a druhou půli to bylo takový, si myslím, protrpění k tomu výsledku 1-1, takže spokojenost. Měli jsme hodně mladých kluků a nevím, měli zkušený tým, dobře hráli zezadu soupeř, takže myslím, že to bylo zasloužený ta remíza. Stali jsme blbej teda gol na začátku po nedůrazu ve vápně, ale myslím, že v celku dobrý zápas, že by šance byly. 32 stupňů bylo a šílený. No, trenér pro nás chce, aby jsme hráli na 100% celý zápas, takže to je těžký, no, nějak šetřit cíly a vypouštět souboje se nedá. Kdo si chtěl udělat džížu a hrál, tak určitě vypije dneska pak do zpiv a bylo to těžký, no, bylo vedro, dusno, ale perfektně nachystaná hrací plocha, musíme se na to zvyknout. No. A tak my jsme věděli, že prostě v tomhle počasí, komu dojdou dřív síly, tak soupeř na tom bude líp a tak jsme chtěli držet balón. Nicméně jejich šance vznikaly až po ztrátách našich útočníků nebo v útoční fázi, kdy se nepokrém balón, zbytečně se ho zbavuje místo, aby jsme na sebe nechali udělat nějaký fauly. Druhý půl jsme chtěli ještě dát gola, ale nepodle se to ani nám, ani soupeři a plechta asi spravedlivá pro oba dva. Na podzim jsme měli 8 plichy nebo 9 nebo kolik, teď jsme poprvé plichtili na jaře s tím, že jsme všechno vyhráli a prohráli jsme až minule s Uhelkama, kdy jsme hráli de facto třetí místo a je to tam tak vyrovnaný, že kdyby jsme minule vyhráli, tak jsme třetí a teď jsme vlastně hráli, dá se říct, o sestup. Jo. Takže máme to spočítané, že bod nám zajistil definitivně, že klid, i kdyby se stupovali 4, ale tím nechci říct, že jsme na ten bod hráli, že to se samozřejmě nevyplácí, ale samozřejmě teď už víme, že prostě můžeme hrát poslední kolo uvolněně a je to něco jiného. Tak my teďka jsme doplňovaný hodně, dorostence má 9 pětky, 9 česky, takže máme hodně mladý tým, ale takže venku je to pro nás o to těžší, ale je vidět, že ty kluci chtějí pracovat a chtějí hrát pro tým a začíná se teda aspoň těma bodama, myslím si, že to je i pro ně do další práce jako důležitý. Proti Vršovicům se nám, nechci to zakřiknout, ale docela daří, jsme u nich vyhráli 1-0, takže věříme si a budeme určitě pro to uděláme maximum, aby jsme domácí zápas zvládli, protože my jsme vlastně doma jenom jednou prohráli, tak chceme dodržet to, že doma se body nerozdávají. Prostě my hrajeme až do posledního kola a myslím si, že tam je víc týmů, takže poslední kolo bude opravdu zajímavý. Jo!